3 velkoobjemové kontejnery a 60 stolitrových pytlů plných odpadů, které odvezli pracovníci technických služeb města Litoměřice. Takový je výsledek sobotní akce Ukliďme Litoměřice společně. Třetí ročník opět pořádalo Zdravé město Litoměřice ve spolupráci s odborem životního prostředí a s řadou organizací a dobrovolníků, kteří se tak připojili k celorepublikové akci Ukliďme Česko. Lokality určené k úklidu si zčásti vybrali sami dobrovolníci. Zdravé město Litoměřice zajistilo kontejnery, pytle, rukavice a podobně. Věříme, že po sobotní akci Ukliďme Česko, Ukliďme Litoměřice je naše město zase čistější, protože do společného úklidu se zapojilo přes 100 dobrovolníků. Uklízelo se na 6 místech. Na Kotlině dokonce dobrovolníci uklízeli s ministrem Brabcem, bylo tam 20 lidí a naplnili plný kontejner. Druhé místo byla Mostná hora za vodárnou a zezadu uklízel ekotým ze základní školy na Valech a bylo tam 25 dobrovolníků. Sklo, papíry, plasty, jakoby obaly od sučenek a takový. Minulý rok jsme se taky zúčastnili s menším počtu, takže jsme rádi, že letos přišlo víc dobrovolníků. My jsme ekoškola a pořádáme takovéhle akce, ale spíš jakoby v rámci školy pro naše děti, naše žáky a jejich rodiče. Takže pořádáme různé sběrové týdny, akce na úklid přírody taky, takže se snažíme zapojovat do těchto aktivit. 35 dobrovolníků, členů turistického oddílu Mládeže Litomíci a žáci turistického kroužku při základní škole Havlíčkova, ale i kamarádi a rodiny vyčistili cestu za výstavištěm. V lokalitě nazvané U Medulánky uklízelo 12 lidí, řada z nich tvoří dobrovolnický tým diecézní charity. Dobrovolníci z diecézní charity Litoměřice se účastní každým rokem, čili tohle je náš třetí ročník a je nás teda čím dál víc. Místní obyvatelka si vytipovala tuhletu oblast, protože je to naše dlouhodobá dobrovolnice, tak jsme jí věřili a přišli jsme sem a evidentně teda je potřeba uklidit. Do akce se i letos zapojili litoměřiští zastupitelé a šli tak svým spoluobčanům příkladem. Jako každoročně se k úklidu připojila i nezisková organizace Naděje se svými klienty, kteří uklidili okolí Penny Marketu a skládku za Albertem v Želeticích.